Přátelé, tak ještě jednou vám přeji hezkou neděli plnou optimismu a veselých zážitků a pohody. Doufám, že jste se včera dívali tady na pohádku, krásnou českou pohádku 12 měsíčků. Tak vidíte, pro pamětníky připomínám, že ta pohádka byla za socialismu poněkud upravená, jmenovala se o 13 měsíčkách. A, ale po revoluci slavné, po vítězném listopadu, byl 13. měsíc odstraněn, protože to byl měsíc Československo-sovětského přátelství. Tak původně jsme tedy měli za socialismu v této pohádce 13 měsíčků. Teď už nemáme, už jich máme jenom 12.